Panasonic S5 Mark IIX je hybridní fotoaparát s nepřekonatelnou hodnotou. Můžete se těšit na pětidílný seriál, ve kterém vám ukážu, proč jsem si ho jako fotograf a kameraman zamiloval. Tento fotoaparát natáčí v 6K rozlišení ve formátu 3:2. Já si ho můžu obrátit tímto způsobem na výšku, nechám si tam zobrazit výseč na 16:9. A já pokud takhle budu švinkovat, tak mám víceméně global shutter, takzvaný, když ne technicky, ale výstupem ano, nebude to žádným způsobem trpět na kymácení svislí. Panasonic mi umožňuje natáčet do různých formátů, a to i na SSDčko, to znamená, pokud například budete rychle vyrábět různá videa, potřebujete je rovnou stříhat, tak co je jednodušší a vlastně co je levnější, než si koupit SSDčko. Panasonic možná kvůli tomu, že je dělaný pro živá vysílání přímo z fotoaparátu, tak možná díky tomu má kvalitní hardware, protože propojení s tou aplikací, které probíhá skrz Wi-Fi, je stabilní, bez výpadků. Já si to můžu zobrazit jako na iPhoneu. Co oceňuji v rámci produkce i postprodukce, je rozhodně VLOG, protože já už nemusím řešit, že bych ho měl nějakým způsobem přeexponovávat. Můžu exponovat na nulu, můžu ho podexponovat, můžu ho přeexponovat. Víceméně se s ním pracuje hezky, protože když si řeknu, že si třeba budu chtít uchovat detaily obrazové informace v highlights, to znamená v těch světlých částech obrazu, například na nebi, tak já si ten obraz lehce podexponuju a pak si bez problémů ty stíny o 2-3 EVčka vytáhnu.